Dobré ráno, tak my tady máme další den v Algarve. Teďka je asi 9 hodin ráno, my už jsme tady na jedné městské pláži, která je takhle krásně udělaná mezi skálama. A pak odpoledne se pojedeme podívat tady na další pláže, protože tady v tom okolí je strašně moc takhle prostě u těch skal. Takže toho projedeme, co nejvíc to půjde, nebo který se nám budou nejvíc líbit, tak tam zůstaneme. Ale tady ta voda vypadá krásně čistá, hlavně tady takhle ráno nejsou žádný lidi, takže tady budeme teďka my s Verčou si užívat prostě koupačku raní. My se nacházíme na pláži, ale teď jsme zjistili, že vlastně tamhle takhle se dá projít skálou, ještě na takovou další pláž. Takže si to projdeme a uvidíme, která se nám bude líbit nejvíc. Tyjo, to je tma. Jsme ve skále a hledáme další pláž. Tady před mnou je úplná tma, ale teda. Ještě jedin světla. Tyjo, to je něco. To je hustý, jak se to dá procházet těma skalama. To je dobře vydlabaný takhle, no, mezi tím. Tak a jsme tady, na další pláži, která se jmenuje Marina. Tady to je ještě hezčí. Tyjo. Jsme našli další nádhernou pláž, prostě ty, já mám takovou radost tady z toho. Tady ať jdeme na jakoukoliv pláž, tak je to prostě úplně nádherný. Tak si jdeme koupat. To je nejlepší. My jsme si teďka ještě bukli vejlet lodí tady do jeskyn, takže tady v autě necháváme věci a jedeme se podívat to, tady na to pobřeží na lodí. Bye.
Tak to bylo super ta loď, ne? Krásný. Nádherný. My jsme si teďka ještě našli další pláže, na který se chceme jít podívat. A je to tady odsáhat těch daleko. Kousek. Je to tady odsáhat nějakých 9 km, ukazuje to 15 minut autem, tak se jdeme podívat ještě někam jinam. Kdyby vás třeba zajímalo ještě, odkud jsme vlastně jeli tou lodí, tak jsme jeli z pláže, která se jmenuje Senhora da Roca. A tam odsaď vlastně ta cesta těma jeskyněma trvá hodinu. A pak zpátky vlastně on tam zařadil strašnou rychlost a jeli jsme nějakých 15 nebo 20 minut, už jenom podél toho pobřeží. Oni s váma vlastně vždycky zajedou a vyjedou do těch jeskyní, takže se můžete krásně podívat. V některých je normálně úplná tma, že tam není vůbec nic vidět. V některých třeba tam je díra ve stropě, jakoby, že jo, tak to, tak tam prosvítá to sluníčko, jako ta nejznámější tady ta Benažil. A do té se půjdeme podívat zítra, tam poplaveme z té pláže. Právě hledáme další pláž, protože tady na té, co jsme byli, tady jsme strávili asi 2 hodiny. A teď jsme našli tady jednu takhle krásnou pod náma, takhle s nádherným obloukem, který jsme projížděli předtím na té lodi. V naší honbě za plážema jsme našli další, která je vlastně nedaleko toho přístavu, kde jsme byli ráno. Ale my jsme si to prošli tady po těch pršcích těch skal. A teďka jsme našli jednu asi z nejhezčích pláží, která tady je. Vypadá to takhle nádherně, já vám ukážu. Jdeme k autu, prošli jsme tady ty 3 nádherné pláže, co jsem chtěla, jelikož jsme je ráno viděli z té lodi. Mouky tady na mě sedají. A půjdeme k autu a pak pojedeme na ubytování a sprchujeme se a půjdeme se podívat asi do fara, nejspíš na večer. Jsme ještě takhle večer nikdy nebyli. Tada! Tady to pobřeží je prostě tak nádherný, to je neuvěřitelný úplně. To Portugalsko je prostě úplně plný překvapení, jakože fakt. Teďka tady máme takový krásný pohled, tyjo, tady na tu jednu pláž, to je prostě super. Tak jsme zpátky na hotelu a jedeme se podívat do městečka Faro, což je tady na té východní straně. A vlastně dáme si tam večeři, projdeme si to město a konečně se taky podíváme do nějakého města takhle večer, protože jsme takhle dají dole, ještě nikdy nebyli nikde. Verčata je připravená, tak jdeme? Jdeme, jedeme. Tak jsme to zvládli do večerního fara. Faro. A půjdeme někam na jídlo. Podíváme se tady po městě. Pěkně tady ta fouká. Ještě tady uděláme jednu fotku tady s nápisem Faro a potom teprve půjdeme na jídlo. To město tady vypadá úplně jako takový to klasický přímořský letovisko. Ty jo. Hezký to tady je. A Faro vlastně má letiště, takže pokud poletíte do Algarve, tak nejspíš budete přistávat právě tady. Myslím, že tady je jediné letiště tady na tom jihu, takhle to mezinárodní, takže asi nejspíš budete rozhodně přistávat tady. A vlastně máte tu možnost zůstat tady v tom městě a vlastně ta pláž se nachází tady za letištěm, ale je to ta otevřená pláž. A pokud chcete takový ty, jak jsme byli my na těch skalách a tak, tak musíte víc jakoby tam na ten západ do Portima anebo k tomu města Lagos. A vlastně tady to je takhle jenom městská vlastně část vlastně a tamhle takhle vzadu za těma lampama hnedka tam je takhle letiště a za tím letištěm tam jsou právě ty pláže otevřený, ale prostě nejsou tam ty skály, je to prostě jenom otevřená voda a prostě je to takový klasický jenom, no, takže my jsme radši tam prostě tam, kde jsme. Tak jsme po jídle. My jsme se najedli. To jsme se najedli teda. Masíčka. Měli jsme talíř, kde byly různý masa, hranolky, rejži, všechno dohromady. Salát. Vepřový salát, všechno. Verče si dala tady portugalský kuřecí pivo steak. Znova. Všechno. Prostě všechno, co šlo, tak jsme si dali. Tady ve Faru, tady je restaurací teda. My jsme neviděli ta, jako co se týče města vůbec nic, jenom takovou tu nákupní třídu. No. Protože my jsme se tam ve finále přijeli prostě najíst. Verča chtěla prostě vidět večerní město, tak jsme se přijeli podívat na večerní město. Vyfotili jsme se u nápisu Faro. Vyfotili jsme Verču u nápisu na Faro. A teďka jdeme tady k autu a pojedeme zpátky na hotel. Zítra pojedeme do pláže Benažil a vlastně poplaveme do té jeskyně. Pokud se Denoš odváží. Pokud se budu bát. Pokud se nebudu bát. A no tak dneska tam plavali děti, tak uvidíme, no. Tak uvidíme zítra, jak do týdne vyzatím, čau. Dobré ráno, my tady máme náš poslední den tady dole u pláží
a teďka ráno se jdeme podívat na pláž Benažil, to je ta největší, do který jsme vlastně včera jeli na lodi. A vlastně je tam ohromná díra ve stropě, takže se jdeme na to podívat ze zhora a pak přemýšlíme, že tam ještě poplaveme z té pláže, která se nachází hnedka vedle. Já jsem z toho trošku vystresovaný, tak uvidíme, jak to dopadne. My teďka budeme plavat do těch jeskyní Benažil, ale nejhorší na tom je, že vlastně my musíme plavat tady takhle za ten útes, tady takhle doleva se podívat do té jeskyně. Takže my necháváme všechny věci na pláži, včetně foťáků, peněženky, s penězma, prostě všechno. A bereme sebou jenom GoPro a přehazujeme teda na GoPro a uvidíme se až poplavem. Tak my jsme se právě vrátili z plaváku. Plavali jsme tamhle za tu skálu a tam jsou ty Benagil. A on to zvládnul. Já v životě nejdu tam, kde nestačím víc jak po krk, tyjo. Teďka jsem tady plaval kolem skal takhle, ve vlnách. Zvládnul to. Šikovnej. Šílený. A krásný to bylo. Teď už tam začnou tamhle ty lodě jezdit, takže jsem rád, že jsme to stihli bez těch lodí. My se teďka jdeme podívat do té jeskyně, vlastně tam, jak jsme teďka plavali z té pláže, tak se jdeme podívat vlastně nahoru, protože tam na tom vršku se dá chodit. A chceme to vidět prostě ze zhora, takhle tou dírou vlastně, jak jsme se tam fotili. A uvidíme tam pohled, jak tam krásně jdou ty vlny a jak tam plavou ty lidi ze zhora teďka. To je úplně nějaký jiný pohled. Takže kdybyste nevěděli, už jsme to viděli z lodí, viděli jsme to ze spoda. A teďka to vidíme po třetí. Protože máme tři různý pohledy na to. Tady to takhle dolů je vlastně ta díra, ten strop té jeskyně. A tady to je takhle výhled ze zora. A já jdu dělat videa a fotky. Kam pojedeme teď? My jedeme teď se přesunout jenom asi 5 minut autem na pláž Carvalho a pak možná Carvoiro a pak možná Praia da Roca. Já říkám, já jsem naplánoval celý road trip v Portugalsku, ale pláže si plánuje prostě už jenom Verča. To já už tady nemám takhle slovo žádný. Já jsem jenom řidič. Tahle pláž se jmenuje pláž Carvalho. A vlastně je to takováhle pláž, která je pod sem. Jediný způsob, jak se sem dostat, je po schodech a tunelem. Tím tunelem mi projdem, ten je tamhle takhle vydlabanej vpravo. A pak tamhle takhle je tunel, jestli to vidíte. Takhle v té skále a tamhle se dá skákat do vody.
Jsme právě dorazili do městečka Carvoeiro a nachází se tady městská pláž, ale tady tohle je taková ta krásná, taková ta přímořská prostě promenáda, takže se tam projdeme, podíváme se, co mají k jídlu, dáme si někde nějakou zmrzlinu a dáme si prostě pohodu. Tady ta pláž, na který jsme byli teď, tak byla nádherná, dokonce jsme tam oba i usli. Si zasloužíme, si myslím, ne? Dobrutka. Jahoutka. My jsme v Carvoeiro a je to tady fakt pěkný. Moc pěkný. Nejlepší na tom je, že takovýhle pláže prostě tady na tom jihu jsou všechny od sebe třeba pak 5-6 km jenom. Prostě jenom přejíždíte z městečka do městečka. A když nemáte auto, tak já jsem koukal, že tady jezdí normálně autobusové linky a ty vás tam mají převážejí z pláží na pláž. Úplně jednoduchý to tady je na to cestování. Nacházíme v Portimao, tady na té městské pláži Cabo da Roca. Cabo da Roca? Jo. Cabo da Roca. Verča si myslela, že to bude malá pláž. Praia da Roca. Praia da Roca. Tak Verča si myslela, že to bude malinká pláž, ale vypadá jako Waikiki v Honolulu. Ty, úplně. Ty hotely hlavně za náma. Tak se jdem naposledy vykoupat. Naposledy do moře. Při západu. Veru, co poslední moře? No, už se asi koupat nebudem, jenom si užijem západ, slunce a jsme se vykoupali na tý Carvoeiro, to byla nádherná. My teď, když tady takhle sedíme a koukáme takhle prostě na ty lidi a to, tak se rozhodujeme, který pláže vlastně tady na tom jihu byly ty nejhezčí. Jo a mimochodem, tohleto nejsou takhle beďary tady na čele, co mi tady vyrašilo, ale to je nějaká vyrážka. Takže vy jste říkali, že mám nějak moc beďarů, tak to nejsou a je to vyrážka. Keca! Keca! Tak nejhezčí pláže tady na tom Algarve, co se ti tady líbí nejvíc? Tak to byla ta Camelo Beach, ta byla nádherná, ale jenom brzo ráno. Potom už ne, protože plno turistů. No ono všechny docela brzo ráno. Pak se mi moc líbila ta Fontanio Beach. Fontanio Beach byla krásná, no tam se musí ale tím vrchem dojít. Vrchem, no. No oni všechny ty včera byly krásné. Všechny ty pláže byly krásné, no. Jaká? Ta Carvoeiro byla hezká dneska. Carvoeiro byla moc pěkná. Carvoeiro byla moc pěkná, no a i tam ta Calvalho. Carvalho. Já mám je tady Carvalho. Takový. Carvalho, no. Byly nádherný. Ta Carvalho to je vlastně ta pláž, jak jsem tam lítal dronem kolem toho útesu. Bylo nádherný prostě úplně. Ale tady ta takhle, tady ta městská v tom Portimão, to Praia da Roca je taky nádherná. Vypadá to tady trošku jako, já jsem tam teda nikdy nebyl, ale vypadá to trošku jako třeba Copacabana v Brazílii, takhle si ji představuju. Ohromná pláž, kde je strašně moc lidí, ale je tady prostě strašně moc prostoru pro všechny. Jo, že každý má prostě to svoje místo a není to prostě takový jako, že jsou nahňácený na sobě. Já nevím, jak to tady je přes den teďka, že jo, protože my jsme tady teďka kolik je, nějakej 7 hodin už, no. Takže ono plno lidí taky odešlo už teďka. My jsme byli jediný, kdo šel vlastně na pláž teďka, jak jsme šli sem a všichni jinak odcházeli. Přes den tady je asi hodně lidí, ale takhle jako teďka to je prostě úplně bomba, to je fakt bomba. Ale stejně nikdo nemá na ty malé plážičky mezi útesama a skalama, ne, viď? Ne, to ne. Ale jak já jsem říkal předtím, tak Portugalsko mně přijde taková evropská Havaj. Je to prostě, má to strašně moc similarit. Je to hodně, hodně podobný, aspoň pro mě teda. Jsou tady ty vlny, jsou tady takový ty pláže, takový ty havajskýho typu. No tak... tam na tom západě, jo, jak no, jsme jeli. Jo, no. Tak je to byly vlny, jako, je to hodně podobný prostě, no. Ale teda moře je čistý, překvapilo mě. Úplně všude. Čistý, občas nějaký chaluhy, ale to připluje a pak to odpluje. Verča třeba říkala před pár dnama, že třeba si nedokáže představit, že by jsem do Portugalska tady na ten jih jela na dovolenou. A to jsme byli vlastně na té Falésii, to byla ta první pláž, kterou jsme navštívili hnedka po tom hotelu. No a vlastně teďka jsme říkali, že bychom se na týden klidně jeli. A zítra ještě tady ta naše série portugalskýho roadtripu nekončí, protože zítra vlastně pojedeme
Až se vyspíme a nasnídáme, tak vlastně... A až se vykopeme v bazénu. Až se vykopeme v bazénu. Až se ráno ještě vykopeme v bazénu, protože na hotelu máme tam ten nádherný bazén, jak jsme se tam koupali minule. A od té doby jsme tam vlastně nebyli. Jenom předtím, jak jsme čekali na ten pokoj. No a zítra pojedeme ještě do Évory, kde navštívíme tam tu kostnici. A pak možná se ještě zastavíme ve městě Batalha, na jeden klášter, myslím, že to je tam. Nebo takový opatství, já nevím, co to je, prostě je to taková ohromná budova, taková historická, tak jsme mysleli, že bychom se tam zastavili po cestě na ten sever. To se nachází vlastně nedaleko té Fátimy. Tak jako nepojedeme 600 km, nebo kolik to je v kuse, že jo? No to asi ne, ne. Musíme udělat nějaký zastávky. My jsme se teď tady s Verčou dohadovali, jak asi daleko to je domů. Tak jsme se to zadali do navigace, jen tak ze srandy. A Verča to vyhrála normálně. Normálně porazila v zeměpisu, což se nestává nikdy. Já jsem říkal, že je to víc jak přes 30 hodin. Já jsem říkal, že to je nějakých 3600 km domů. A ona říkala, že to je 3000. No a úplně ta nejrychlejší cesta nám ukazuje, že to je 3096 a 27, necelých 28 hodin.